Ahoj, takže vítám vás u dalšího videa. Toto je Salt Challenge. Takže potřebujeme na to nějakou sůl. Dáme si ji do kyblíčku, abychom byli trošku stvořilejší. Ble, už jsme vysypali celou odměrku. Co se mě děláš srandu, Debbie? Ne, nedělám. Když už děláš challenge, tak aspoň pořádně, ne? Co? No, hlavně, že ty si neudělala ani jednu. Uvidíme, co dalšího nám Debbie ještě připravila. Pak samozřejmě, jakmile sní vlastně tento kyblíček, tak ještě, aby to bylo nechutnější, tak ji dáme znovu a tentokrát přidáme i vodu. Takže myslím, že dneska stráví večer u záchodové mísy. Jakože chápete? Jdeme na to. Takže vy jsi připravena? A co mám jako dělat? Takže jdeme na to. Nebul a yes! To se ti snadno říká. Já se pozvracím. Fuj, musím si jít umýt obličej. Moment. Tak, ještě trošku. Tak, jsem zpátky. Doufám, že je to všechno, Debbie. Zdaleka ne. Takže moment. Tak. Teď už trošku méně soli. No, čtvrtě. A pro tebe jedno velké překvapení. Že si to ty, dám ti tam i vodu. Si ze mě děláš srandu. To je nechutný, to mám jakože vypít. No jíst už si jedla, tak samozřejmě se musíš i napít, ne? Takže ať na to, aby zvládla tuhle challenge bez problému. Ahoj. Jakože to mám vypít. Takže abyste viděli, tady je důkaz, kyblík prázdný. Tak. A zase u dalšího videa zase budou v popisku ti, které nominujeme.